pojedeme sem. Tady bydlí pan, tady za Makoda, jo, pan policajt, pan policajt. Autobus, to je lidí. Jdeme do autobusu, Lenčíko, pojedeme zadarmo, je tady si, pojď. Tady máme autobus taky. Musíme taky udělat nějaký dokument. Nemáme žádný dokumenty. Máme. Já nemůžu zvednout ruce. Jdou hlásit, že autobus má zpoždění. Oruka není na vaše píma, ty máš majorku na příště. Náklad. Tak to zalekne hlady tady. Ty nemáš jídej. No tak koza chudák nechce limonádu. Nazdar, holka. Holka. A co ty malá nepodojená? Co to je za kamiona? No kamion, ale plný autobus, lidí tam prodáš plexi, to Ne, tak jdeme. Nemají na účet, Do autobusa. Méďo, jo, počkejte, ty děti bude jako Martin, jo. A to pak nám to nevadí.